Ve snaze zmírnit nárůst nakažených virem COVID-19 obnovila česká vláda restrikce v kultuře a službách. I Městské muzeum a galerie ve Svitavách je tak od pátku 8. října opět zavřené a dvě nové výstavy v nejbližší době nikdo naživo neuvidí. Stejně jako na jaře letošního roku, jsme se proto rozhodli vám prohlídku zprostředkovat alespoň virtuálně. Je to situace obdobná, jako byla na jaře, kdy jsme také otevřeli výstavu a hned druhý den se zavřela návštěvníkům potenciálním. Teď je to tady stejné s tím, že tady návštěvníci měli týden času na to výstavu vidět. Nicméně muzeum je zavřené z hlediska vládního usnesení. Utlumili jsme i další činnost, to znamená pro veřejnost, myslím. To znamená workshopy, všechny tyto akce se vlastně přesouvají na neurčito, na jiný termín. Nechceme samozřejmě rušit, jenom je prostě přesouváme do období, kdy něco takového bude možné realizovat. V prvním podlaží muzea se nachází výstava připravená k 75. výročí Základní umělecké školy Svitavy. Vystavená díla pochází od pedagogů, ale i od absolventů. Za všechny můžeme jmenovat Adama Kašpara, Petra Patočku, Janu Dinkovou nebo Jindřicha Etla, který své obrazy namaloval speciální technikou a díky stereoskopickým brýlím budí prostorový dojem. Vystavující pedagogy zde zastupuje Luboš Kozák, Vladimír Čadílek nebo manželé Fialovi. Je to výstava, kterou pořádáme společně se Základní uměleckou školou Svitavy, protože tato škola slaví v letošním roce 75 let své existence, tudíž jsme se domluvili, že by bylo hezké to výročí připomenout i nějakou výstavou, takže zde vystavuje 10 autorů, výtvarníků, kteří se Zuškou ve Svitavách nějakým způsobem souvisí. Jsou zde pedagogové, kteří zde vyučovali na Zušce, ale jsou zde i studenti, kteří prošli tou školou a dnes třeba, ač se tím neživí, tak jsou velmi úspěšní na poli výtvarného umění. Přízemí muzea připomíná výstavu Humorest z roku 1990, která se konala na stejném místě, tedy ve Svitavském muzeu. Kreslený humor se zde věnuje tehdy aktuální politické a společenské situaci po 17. listopadu 1989. Zároveň s touto výstavou probíhá v dolní části, v dolních prostorách muzea jiná výstava, menší, komorní. O čem je ta? Výstava připomíná soutěž kresleného humoru Humorest, konkrétně ročník 1990. Zvolili jsme to, protože se blíží opět výročí 17. listopadu a protože to je rok 1990, tak vtipným způsobem, většinou vtipným způsobem reflektuje, nebo ty kresby reflektují dobu kolem listopadu 89 a vývoj následující. A ono je, bych řekl, dobré si čas po nějakém čase tuto výstavu připomenout, protože některé ty kreslené vtipy jsou, bych řekl, velmi aktuální.